To je můj vrchol, takže pojďte se mnou u mě a vyvrcholení. Já jsem na Je na těká po první semifinále, to první kolega Prýďáta z kategorii mužů. A zároveň budeme sledovat druhé semifinále, to první kolega Prýďáta. Na těžní číslo 3, který bude snímán televizní na streamu, kdy dosledovat na svým obdělí kamerovejte se představí hrát Černomíl Mesu. To se finále Černomíka Romana Hrnského. Ve čtvrtfinále skola bude 7 malá hra. To znamená, to se finále čtvrtfinále ztratil zatím jeden jediný lajk. A je to hráč týmu Čerky na Ještěru, Pavel Drtil. Pavel Drtil, Čerky na Ještěru. A jeho semifinální soupeř je úřadující mistr České republiky. Osmi finále jsme do souboje s Alexandrem Maškem, poměrem 7-6. Ve čtvrtfinále byla za Martina Hofmana, poměrem 7-4. Hráč týmu Viktoria Radim, Ondřej Kysilka. Slyšíte se, jo? Je ten číslo 3. Kalený ten číslo 4. Bílý dres a pikulora, námi dres týmu Maséři, Hradec Králové. Osmi finále, porážka Davidana Nata, poměr 7-3. Ve čtvrtfinále zvolal svého hodního kolegu Petra Pašku, poměr 7-4. A tím hráčem je Petr Josef Klika. Takže Petr Kval Josef Klika, a seři Hradec Králové. A jeho soubojem bude ten, kdo si dneska zatím zvládá nejvíc. Osmi finále, porážka Davidana Zádu, poměr 7-4. Ve čtvrtfinále porazuje Davida Píska, nejtěžnějším rozdílem na maximální počet poměr 7-6, hráč týmu Olympia Tábor Jaroslav Komou. Jaroslav Komou, Olympia Tábor, jsou dvě čtvrtfinále kategorie mužů. Oni byli rádi, že tam byli. Už jsme viděli, je Marcela Rajmanová, zvolala jenom na Koukovou, poměr 5-1. A teď nás čeká druhé semifinále turnaje žen. Na tenčí číslo 5 se před mnou hráčka týmu Kanec Most, která v čtvrtfinále zdala Kláru Mnaříkovou poměrem 7-3. Fialový dres tým Kanec Most a Žaneta Rendová. Žaneta Rendová a Kanec Most. A její soupeřkou bude mnohonásobná vítězka topky Přemožitelka Lenky Horské ze čtvrtfinále, pěstný poměr 5-4. Hráčka v národní české dresu, jinak hráčka týmu Čerky na Ještědu, Lada Krabová. Lada Krabová, Čerky na Ještědu a Zdražka Lenková, to je druhé semifinále. Vážení hráči a hráčky, chceme hodně štěstí pevnou ruku, až do finále skončí i nejlepší z vás. Chceme se těšit. Takže pláčete na rozměrování, nezdržujeme se neodchází na školy a zahajujeme semifinále top první pěkové Grand Prix 2019, tentokrát než Jaro Cazovou. Zápasy na podium, máme finále, dominační obdobné je Marika Benešová, Marika Kulá, číslo 13. Marika Benešová, Marika Kulá, číslo 13. Jiří Maníček, Pazárek, Jiří Maníček, Pazárek,
30. Jak Krauge do toho Procházka, 5.25. Jak Krauge do toho Procházka, 5.25. Filip Procházka, Jaroslav Brábor, 5.31. Filip Procházka, Jaroslav Brábor, 5.31. Renáta Kutová, Veronika Panišová, 5.4. Renáta Kutová, Veronika Panišová, 5.4. Martová Kupinová, Lucie Plátová, 5.3. Martová Kupinová, Lucie Plátová, 5.3. Tomá Hvíčka, Vladimír Kuta, 5.49. Tomá Hvíčka, Vladimír Kuta, 5.49. Ondřej Černoček, Tomá Kálek, 5.1. Ondřej Černoček, Tomá Kálek, 5.1. Lukáš Dubělčík, Zdeněk Kováček, 5.24. Lukáš Dubělčík, Zdeněk Kováček, 5.24. Nadějka Valdohuzerová, Kateřina Šilperkerová, 5.6. Nadějka Valdohuzerová, Kateřina Šilperkerová, 5.6. Klára Hrstová, Kolíka Hrstová, 5.5. Yes! Informace pro hráče, kteří jsou na podílových umístění, nominační evropské hráčky, kopce i dokončových turnajích. Jakmile bude dohrána tato série semifinálů zápasů, tak před finále žen vyhlásíme všechny turnaje, které do té chvíle budou dohrány. Zítra v 10.30 na této pozice vyhlašuje pouze český pohár jednotlivců, protože že příště budou zpracovány až během večera. Takže všechny turnaje, které budou dohrány do dohrány této série na kouřu, vyhlásíme předfinále žen. Další turnaje, které budou dohrány později, budou vyhlášeny potom stopkou, to znamená, že jakmile budeme vyhlašovat nejlepší hráče v topce. Michal Čilberger, Jana Mazl, 5.37. Michal Čilberger, Jana Mazl, 5.37. Ondřej Peka, Igor Bavo, 5.39. Ondřej Peka, Igor Bavo, 5.39. Marek Rozdíl, Česká, 5.41. Marek Rozdíl, Česká, 5.41. Gabriela Vrábová, Jaroslava Komová, 5.1. Gabriela Vrábová, Jaroslava Komová, Monika Pastečová, Pavlína Kusadová, 5.17. Monika Pastečová, Pavlína Kusadová, 5.17. Šárka Čikolová, Kristýna Nečesová, 5.18. Šárka Čikolová, Kristýna Nečesová, 5.18. Monika Kornalová, Jaroslava Kornalová, 5.20.
Monika Kornová, Denisa Kornová, med číslo 2, Tereza Nová, Barbora Majerichová, med číslo 8, Tereza Nová, Barbora Majerichová, med číslo 8, Monika Bičková, Julie Janková, med číslo 9, Monika Bičková, Julie Janková, med číslo 9, Nikol Benikarová, Martina Fialková, med číslo 19, Nikol Benikarová, Martina Fialková, med číslo 19. Petra Tumová, Jitka Sutrová, číslo 7. Petra Tumová, Jitka Sutrová, číslo 7. Daniel Šarák, David Bárku, číslo 27. Daniel Šarák, David Bárku, číslo 27. Ondřej Jenčí, Petr Bosko, číslo 33. Ondřej Jenčí, Petr Bosko, číslo 33. Jana Kudišková, Renata Žáková, číslo 23. Jana Kudišková, Renata Žáková, číslo 23. Barbora Dlouhá, Marcela Frimachová, teď číslo 26. Barbora Dlouhá, Marcela Frimachová, teď číslo 26. Satan se mnou, jedem! Veronika Čistáčková, Michala Martínalová, teď číslo 20. Veronika Čistáčková, Michala Martínalová, teď číslo 20. Andrea Hadlíková, Jarka Hrčová, teď číslo 21.
Andrea Hamabíková, Jitka Hanušová, Čísko 21. Jiřina Letvinová, Alena Rosíková, Čísko 22. Jiřina Letvinová, Alena Rosíková, Čísko 22. Jan Velichár, Jaroslav Procházka, to je číslo 45. Jan Velichár, Marek Hodřík, Jan Kraus, to je číslo 51. Zase ne? Já to zde dělám na schvál. Asi to zašpíval. Blízo Verdo. Právě, že teď se mi nehrál, tak jsem to napsal. Rozumím. Musím tě soustředit, že si pak na to nevymlouvám. Dobře ty! Ty jsi borec! Placák! No, tak to mě vykouříš večer. Hodí to přepno? Já si hodím. Aby tam hodili štěstí. Tak já ji tam ještě dám, aby to píšlo. Nebuď debil. Jo, dej tam. Chce se tam mě rozptylovat. Jestli trefíš trojku, tak vyhrá jsem letě. Vidíš? Blávě! Nekecal jsem. Jedna šipka ti napsala, že se si tajem. Ale za to nemůžeš ty, Pájo. Jak je to? Já tam. Já tam.
faka, vole, čutka. Výborně, pojďte, pojď, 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 chlapec. Králíček Kožilíř, 14, 29. Lukáš Kučera, Martí Krobote, 15. Lukáš Kučera, Martí Krobote, 15. Roman Škudla, Tomáš Válek, 53. Roman Škudla, Tomáš Válek, 53. Vladislav Trebík, Petr Číha, 47. Ahoj Fotra a Pipoj, to je číslo 55. Ahoj Fotra a Pipoj, to je číslo 55. Teď kolku rozličí, to je dostaví Daniel Čerek, když čekat si doba 3 minuty. Daniel Čerek, teď kolku rozličí, když čekat si doba 3 minuty. Yeah. So, hey.
Marcela Rejmanova za finále poznání žen, její Olena Knapová, která semifinále porazila výsledkem 5-5 na Jirku Hodovou. Petr Kuboš, Lukáš Dubělčík, teď číslo 24. Petr Kuboš, Lukáš Dubělčík, teď číslo 24. Jiří Vehák, Jaroslav Prábel, teď číslo 37. Jiří Vehák, Jaroslav Prábel, teď číslo 37. Stanislav Kujma, Vojtěch Krtina, teď číslo 39. Stanislav Kujma, Vojtěch Krtina, teď číslo 39. Jakub Bálek, Igor Kauk, teď číslo 45. Jakub Bálek, Igor Kauk, teď číslo 45. Jan Krejčí, Petr Nestíhal, teď číslo 49. Jan Krejčí, Petr Nestíhal, teď číslo 49. Dominik Venová, Andřej Pekka, teď číslo 31. Dominik Venová, Andřej Pekka, teď číslo 31. Daniel Záruba, Jan Kulišák, teď číslo 33. Daniel Záruba, Jan Kulišák, teď číslo 33. Jakub Chromec, Svý Procházka, teď číslo 1. Jakub Chromec, Svý Procházka, teď číslo 1. Monika Korvanová, Marcela Kubinová, teď číslo 2. Monika Korvanová, Marcela Kubinová, teď číslo 2. Martina Cihelková, Monika Hrnitová, teď číslo 3. Jaroslav Procházka, Tomáš Houdek, teď číslo 5. Jaroslav Procházka, Tomáš Houdek, teď číslo 5. Radej Gosinka, Andřej Jenčík, teď číslo 43. Radej Gosinka, Andřej Jenčík, teď číslo 43. Petr Bocko, Martin Hofmann, teď číslo 16. Petr Bocko, Martin Hofmann, teď číslo 16. Ondřej Černoček, Zdeněk Kovaček, teď číslo 10. Ondřej Černoček, Zdeněk Kovaček, teď číslo 10. Gabriela Bradová, Klára Handlová, teď číslo 11. Gabriela Bradová, Klára Handlová, teď číslo 11. Kateřina Schilbergerová, Denisa Korbanová, teď číslo 6. Kateřina Schilbergerová, Denisa Korbanová, teď číslo 6. Tak to je polobělo. Dobré roušky, Bory.
Pája, hezky body. Jako kromice dostali ke kouku vedlečí výpětí do balce měry. Ke kouku vedlečí výpětí do balce měry. Jo, tak to byla myšlenka. Já jsem chtěl, aby se zatrhl. Ojej, já. Krásná hra, Pájo. To nějak špatně. Krej, já to dělám snad schválně. Darma, darma. Tak. Pojďme po.